Čus, Duktus, vítám vás u podcastu Kočovné divadelní družiny Duktus Deference. Jsem hrozně rád, že jste si to pustili. Děkuji už Vandovu divadlu, že tady můžeme nahrávat. A mým dnešním hostem je moje kamarádka, kolegyně, spolužačka, herečka a zpěvačka Bára Wagnerová. Ahoj, Baru. Ahoj, Matyáši. Děkuji moc, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. Je to teda na několikátej pokus, že jo? Mm -hmm. Na třetí už? Na druhý. Na, na druhý. Druhý, na druhý. A jsi byla vždycky nemocná? Jo, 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 měla jsem teďka dlouhou dobu kašel, takže jsem chtěla počkat, až budu úplně fit. A už jsi v pohodě? Jo, už jsem v pohodě. Takže se máš skvěle. Mám se výborně. Co je teďka tvoje největší náplň života, práce? Co teďka děláš ve volném čase nebo i v tom pracovním? Uh -huh. Tak v tom pracovním teďka hraju um, u divadle, hraju v, uh -huh. uh, v bezrukém Frantíkovi v divadle pod Palmovkou. Okay. Dál jezdím se zájezdovým představením pod agenturou Harlekín na poslední chvíli. <smart> Dál taky připravuju na léto dětský rybářský tábor Katlováček. Wow. Jsem <syní> e, teďka nově zdravotní klaunkou a učím dramaťáček a logopedy v mateřské umělecké školce. Tak to je teďka taková moje náplň všechno. To je strašně moc věcí, ne? Jo, je. <system> <snělení> je, ale naplňuje mě to, proto, že... Uh, vlastně nehrozí nějaká rutina, mm -hmm. nebo fakt jako den je jiný. Takže to mě na to moc baví. No, to je, Máš toho daleko víc než, než já si myslím. Mm -hmm. A kde na to bereš energii, abyste všechno zvládala? Napí, nabíjí tě ta práce? Nebo nabíjí. Jí? No. Právě myslím si, že o tom to právě je, že mě to prostě všechno nabíjí a moc mě to baví a jsem obklopená lidma, který mám ráda a který doufám <laughs> mají rádi i mě, takže... Je to jako nabíjející všechno. No. A co děláš nejíl z tohohle všeho? Myslím, že tu zájezdovku máš, ne? Nebo jo, to myslím si, že tu zájezdovku. no, To vlastně jsme začali zkoušet před tím, úplně těsně před tím, než začal covid. Mm -hmm. Tak jsme to začali zkoušet. No to už pak... je docela dlouho. A kolik máte reprís, nebo ty, ty s tím máš, nevíš? Tak jako záleží měsíc od měsíce. Jako, A... Myslím si, že nejvíc třeba... Pět. No to je dobrý. Jo, mám samozřejmě alternaci, mm -hmm. takže... A kolikrát jsi e... to hrála ty, to víš? Ty jo. <laughs> to těžko říct, to asi nedoká nedokážu to teďka říct. My jsme teďka hráli v divadle pas na myši mm -hmm. a uh, inspicient řekl, že to je čtyřicátá repríza. Mm -hmm. Ne, třicátá, kecám, třicátá a já jsem si řekl, že jsem asi nikdy tolikrát žádný představení nehrál. Hmm, hmm, hmm. Tak ale jestli to hrajete prostě takhle často, tak to taky musí být už. jako... Jo, já si taky desítky. myslím, tak jako 30-40 taky, podle mě. No, jako... A přijde ti, že rosteš? Nebo... Já, já doufám. <laughs> <laughs> Máš třeba menší stres? Na to mě To určitě. Jo. To určitě. Já jsem za to ráda. <laughs> <laughs> Jseš stresařka? Uh, jo, řekla bych, že jo. Um... Jsem taková, že se věcí jako bojím mm -hmm. často, ale ráda se překonávám v těchto těch věcech. Ty si říkala, že my jsme spolu studovali mm -hmm. na jsme spolužáci celý čtyři roky. Um, pak jsme se dostali k duktu, což je taková kočovná divadelní družina. Mm -hmm. A pamatuješ si. Jak se tam poprvé dostala, nebo jak jsme to poprvé nějak udělali? Jaký jo, máš jo. první prostě zážitky mm. a momenty na to? Uh, tak já si pamatuju, že úplně poprvé mě o tom Tomáš řek po hodině hrecký pro mm -hmm. Už přesně nevím, co jsme na té hodině dělali. Ale řek mi prostě ten nápad, uh, že byste chtěli uh, jako udělat nějakou klučičí kočovnou divadelní <laughs> klučičí. družiny. <laughs> no jasně. A uh, že byste mě chtěli přizvat, tak to jsem měla velkou radost tehdy. A pamatuju si na tu úplně naší první schůzku i s Máriem. Tehdy na, to byla 222. A zdravíme ahoj. Mária. Ahoj. Ano, zdravíme. Tak to jsou asi moje úplně první vzpomínky na, na Duktus, na to, jak to vzniklo. No. A já když nad tím přemýšlím, jaký to bylo. Tak já jsem cítil vlastně jenom to, že chci něco dělat. Mm -hmm. Chci být s těma klukama, se kterými máme dobře, nebo s tebou, že jo. A mělo mi vlastně, vlastně <laughs> úplně jedno, co uděláme. Um, ty jsi tam byla ale jediná holka. Nepřiš, nesítila se s jako odříznutá, nebo už v prvopočátku, počátku, mm -mm. nebo. Ne, vůbec. Já si myslím, právě jsem jako nad tím přemýšlela, než no. jsem sem šla, že vlastně myslím si, že rozhodně prvotní impuls k tomu, proč Duktus vzniknul, jako rozhodně nebyly nějaké jako hrozně velké umělecké ambice, ale to, že jsme prostě byli kamarádi a chtěli jsme spolu něco tvořit. Mm. A myslím si, musím teda zaklevat, <laughs> a doufám v to, že to je právě to, že nám to jako pořád drží a nějakým způsobem to funguje. Že jsme prostě kámoši, který se chtějí vidět a chtějí spolu něco tvořit. No a zažila někdy někde ponorku? My jsme spolu byli to, to první turné na, na Políčku v, před rokem vlastně, ano. rokem a půl, wow. A my jsme jo, v tu dobu zrovna vyšli ze školy po těch čtyřech letech a rovnou jsme jeli k tobě na chatu, která na je mimochodem báječná. A, a začali jsme prostě zkoušet věc, kterou jsme vůbec nevěděli, co bude. Přišlo mi, že jsme byli dost unavený. Hmm. Pamatuju si na to Jo, měla jsi podobný pocit z toho uh, Myslím si, že jsem měla dokonce ponorku jako úplně první Ale Fact? pak, no, myslím si, že na té chalupě <laughs> Ale pak už jsem ji neměla během té tour vlastně Pak si myslím, že jste se vystřídali vy všichni hmm. ostatní No, já myslím, že to bylo teda solidní album od Beatles <laughs> Jo, jo, jo <laughs> No, protože tak, um, tak ty si měla první, a proč? Na té chalupy, nebo jo. víš, co to jako způsobilo? Myslím si, že to, že jsme tam fakt jako jeli hned uh, po tom maratonu všech těch diskovek mm -hmm. a to, že už to možná chtělo uh, nějaký jako odpočinek, ale fakt jako myslím si, že to trvalo dva, dva dny třeba a pak to jako odešlo. Mm. Na té chatě jsme vlastně byli kolik týden? Tejden. šest dní, nějak tak. A to jako nějaká určitá ponorka byla, to tak taky, ale tak mm -hmm. jako, hodně jsme se to vlastně užívali. To vlastně naše zkoušení vždycky jo. takový hodně, hodně uh, užívací. Pak byl dlou... pak jsme hráli Boskovicích, že jo. Mm -hmm. a pak byl asi deset dní, týden to, a jeli jsme na to tour, kde jsme začínali. Uh, kde to bylo? Kukokly to... možná. Jo, něco ne... takového. Kukokli to nebylo, ne, to je ne, ne, jedno. To je asi jedno. No a tam začala ta pořádná ponorka. A tam si to jako neměla už, ne, když si viděla... Ne, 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 ne. To je zvláštní, ne. to je zvláštní. To už jsem si jako užívala. Hmm. Na mandarinku vzpomínám. Mandarinka byla skvělá. Mám mm. fotku teďka s ní. Jo? To byla ta kočička, to koťátko, které jsme našli Osečaných. U, Osečaných, u kluku. No a chtěla bys ještě někdy takhle zajít nějaký turné? Určitě. Moc. Moc, moc doufám, že na to o, o, bude čas hmm. ještě v budoucnu, protože... Samozřejmě ten katlováček je velká zodpovědnost a závazek. No to je ale další věc teda. Katlováček, co to je? Já, jo, ka já o tom vlastně vím, ale třeba spousta lidí o tom nic neví. Jo, Tak to je dětský rybářský tábor. Mm -hmm. Vlastně pod záštitou mýho bráchy mm -hmm. rybáře. Takže A to kde se katlováček. to koná? Na katlově. A to na je, Katlově kde? to je Ukutný hory, hmm. je to uh, jezero, a uh, u toho jezera je ještě rybník. Pohan. No a, a není ono to někde nahoře nebo nějakým kopci? To si pletu s něčím? To si možná s něčím pleteš. Hmm, dobře, takže <laughs> je, jezero na kopci. <laughs> Nevadí. <laughs> uh, a to prostě tvůj brácha dělá už dlouho? Uh, jo, teďka to byl tyho sedmý ročník. Hmm. A co je jako smysl toho, že děcka tam přijedou, předpokládám, mm -hmm. a učí se tam rybařit? nebo Hlavní moto je návrat dětí k přírodě. Mm -hmm. Takže nejde jenom za... o to rybaření. No, my se to tak jako snažíme koncipovat, že um, jsme vytvářeli, já jsem to dělala minulý rok vlastně poprvé, mm -hmm. uh, nějaký téma toho roku, nějakou celotáborovou hru. Měli jsme uh, vlastně země nejznámější, kde kuba chytala ryby. To byla třeba Kongo, mm -hmm. uh, pak tam byla Amazonie, Afrika a tak. A v rámci té celotáborové hry uh, si je, uh, snažíme no. víc výst, výst k té přírodě, Jasně. aby se i o tom něco jako zábavnou formou dozvěděli. A je to pro některé ty děti těžké, nebo vnímáš, že tam přijedou některé děti, které... Nechodí skoro do lesa, nebo si myslí, že hranolky rostou na stromech a tak Ne, to si myslím, že tam jako nehrozí. Ne, ne, ne. Mm, mm, mm. To, je z... hmm, to je zvláštní. Moje segra jezdila do Ameriky na takový podobný tábor mm -hmm. a tam mi právě říkala, že tam posílali většinou rodiče ty děti z velkých měst, který si mysleli, že, že prostě hranolky jsou na stromech a, a, a ne, nevím co ještě. A že to byl velký extrém. Jo, tam třeba děti ani nemají u sebe telefony. Mm -hmm. Když jako je tam nutná nějaká komunikace s rodičema, tak uh, volají většinou mě. Hmm. Takže oni tam uh, k těm technologiím nemají moc přístup. Hmm. Tak. A líbí se jim tam? Já doufám. <laughs> A tvoje pozice je? Hlavní vedoucí. Takže ty to máš všechno pod palcem. Jo, jo, jo. To je vlastně exekutivní funkce najednou. <laughs> jo, jo jako, uh, byla to pro mě výzva. Hmm. Myslím si, že mě to spoustu věcí uh, naučilo a že mě to v něčem určitě posunulo. No, takže ty musíš vlastně uh, všechny ty organizační věci. Jo, jo, vlastně tvořím ten program, no, no, no. Uh, hledám lidi, vlastně celý tým na tom taky hodně záleží, si vytvořit uh, kolem sebe tým lidí, se kterými uh, nám je jako navzájem dobře Tě, a se kterými si rozumíme. Takže děláš v podstatě produkci. Vlastně, jo. To je skvělý, to je skvělý. Vidíš to, to? že bych to do tebe nikdy neřekl. Já bych to taky ne. <laughs> ne, Asi. ne, Ale tak ne. Funguje to a vypadá to, že to jako jde. Když jsme se bavili o tvém bráchovi, rybářovi, mm -hmm. který byl ve Stardance. Ano. <laughs> Nechtěla bys tak někdy do Stardance? Ty jo, já se musím přiznat, že jo. <laughs> Chtěla? No. Já jsem si vlastně sk skrze něj uh, tak trošku splnila sen. No. To jako zažít, takhle, uh, jako zblízka trošku, že, hmm. jsi, že jsme tam jako byli každý ten přenos s mamkou a se ségrou. No ale není to úplně jako být na těch prknech, ne? Nebo je to krásné, že tam to máš toho jo. bráchu a vzhledem k tomu, že ty seš vlastně tanečníce, že jo? Vystudovaná ne. dokonce, nebo ne? Jo, tak čtyři roky jsem byla na taneční konzervatoři, no. Baletka. No. Ty A chybí ti to? Ty jo, tak já pořád nějakým způsobem se pohybuju, tancuju. Mm. Ten balet uh, bych neřekla, že byl úplně pro mě, protože nemám od přírody ty dispozice. Měla jako jsem to jako vycvičení. Nebo... Ne, ne, no, to taky, ale spíš, že jsem jako nikdy přirozeně neudělala pro vás nebo roštěp. Neměla jsem velký nárty. Mm. Takže jsem na to musela pracovat. Velký nárty? No, jakože takhle ohnutý to a, mají třeba. A o to jde. Jo, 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 je to taková estetická věc u toho baletu, že oni mají uh, ty tanečnice a tanečníci fakt jako, když ten nárt ohnou, tak no. mají palec úplně na zemi. Ty jo, to je hrozný. Nebo zvláštní. Je Záleží na tom, jak se na, tom kou, ne, jak se na to koukáš. Ok, takže nejsem baletka, protože nemám dostatečně velký nárty. No a nějaký kamarády z té doby máš? Mám, mám. Zrovna včera jsem potkala svoji bývalou spolužačku hmm. v metru, Kačku Hanouskovou, která byla vlastně v Latarně Magice. Tancovala. No a říkala, že pořád se tomu nějak jako věnuješ nebo seš tomu blízko, tomu tanci. Jak třeba? Tak v rámci divadla hmm. určitě tak většina těch věcí, ve kterých v tom divadle jsem, tak je tam nějakým způsobem samozřejmě pohyb. Hmm. To je s tím přirozeně spojený, a i tanec. takže A i bych teďka ráda začala zase někam chodit tancovat. Hmm. Určitě, takže. A co tě baví nejvíc? Jaký tanec? Jo, já to asi jako nemám takhle specifikovaný, jako ja, jaký tanec, jakýkoliv pohyb. No. Hmm. Je to prostě terapie. Takže jakoby i tanecký pohyb, nebo uh, já si to nedokážu na divadle třeba jako dveřovka? Jo, klidně. A jo, že se klidně. prostě... Je, v tom ten, na divadle je prostě hrozně důležitý rytmus mm -hmm. a je to všechno vlastně strašně propojený, takže... Takže komedie del arte bylo něco pro tebe? Jo, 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 jo. to mě bavilo moc. Um, ty jsi říkala, že v tom mužském kolektivu se cítíš dobře. Jako v duktu. Mhm. Mm Nemáš s tím problém? Nemám. Ani na škole? Mhm. -mm. A na školu jako... vzpomínáš dobře? Jo, vzpomínám na školu dobře. Já nějak asi ten uh, ženský a mužský kolektiv nerozlišuju. Nebo... Mm -hmm. No, mm. Vidíš, mně přijde, že často se tam vytvoří takový dvě jako skupiny. Mm -hmm. Ty kluci, kluci sobě, holky sobě. Až se to bylo v našem ročníku, tak tady do jisté to taky tak jako malinko bylo, ne? Ale my to nemyslím vůbec jako špatně. No, jasně, tak. Uh... Asi to je nějakým způsobem přirozený, určitě. Ale já si myslím, že jestli tam něco takového vzniklo, tak já jsem s obouma těma půlkama nebo se všema těma vycházela částma dobře. vycházela naprosto jako v pohodě a nějak jsem tím jako proplouvala. Takže umíš vycházet dobře s lidma? Myslím si, troufám si říct, že jo. Takže třeba to, že se věnuješ tomu dramaťáčku nebo dramaťáku, uh -huh. taky vycházíš dobře s dětma? Uh, doufám v to, Vypáš že vycházím. Mám ráda děti. A jak malí děti tam učíš? Uh, učím, uh, mám jeden dramaťáček od tří do pěti let. Uh -huh. To jsou úplně malinký děcka. To jsou školkový, no uh -huh. a pak od šesti do jedenácti. Jsem tam teďka měla holčičky. Vlastně jenom. Jenom holčičky? A protože nejsou kluci, nebo proč? Um, prostě se nepřihlásili kluci. Ty jo. No, no těch holek je v tom, v tom divadle fakt... Je nás to, tam víc. Hol. No, už na těch přímačkách, když to jo, vidíš. Jo. Kolik, kolik holek tam jako jde. A kolik těch málo kluků. Hmm. Máte výhodu, no. No, ne? máte to strašně těžké. To vám jako, to fakt přiznám. Ne, no, no. tak... Um... Ale probojovala to. <laughs> no. A ten dramaťáček ti nabíjí ty děti. Jo, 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 myslím si, že mi to i do té mojí práce v divadle vneslo takovou lehkost. Mm -hmm, to mě zajímá. Je to inspirativní, jako ty, ty děti. děti, ta jejich spontánost a to, Já jsem si párkrát jako, říkala, třeba jak by to teďka udělala Hanička nebo Emička. Wow, to je jako, skvělé. Takže fakt, jako, no, máme se od nich co učit, si myslím, o těch dětí. No. Ale my v sobě, myslím si, že by jsme to herectví vlastně nemohli dělat, kdyby jsme v sobě nějakým způsobem to vnitřní dítě jako pořád neměli. Hmm, to se říká, že je takový, takový ten vtip, že herci jsou jako děti. Hmm. Akorát zlejší. Nebo takhle nějak, nějak, to, <laughs> nějak to je. Ale ty děti vlastně nemáš jenom na tom na tom dramaťáčku, ale ty si teďka začínáš pracovat jako zdravotní klauna. Ano. Jak se s tom dostala? Jsem opravdu jako na začátku. Mm. Já jsem se k tomu dostala, že jsem viděla v létě minulý rok prostě na Facebooku nebo na Instagramu výzvu, že bude konkurs. Tak jsem si říkala, že samotný ten konkurs by mohla být hezká zkušenost. Mm. Tak proč to neskusit? tak jsem to zkusila. A vyšlo to? A vyšlo to. A jak to zatím probíhá? Ty jsi ty říkala, že tam jsi jenom vlastně ne, ne moc dlouhou dobu, mm -hmm. ale co ty jako zkušenosti nebo jak to na tebe působí? I tak mě zajímá to a ta atmosféra toho, že jsi přece jenom v nemocnici u dětí, mm -hmm. což je takový... Nemůže, nemusí to být vždycky úplně jednoduchý mm -hmm. a zároveň to, co tam jako děláš, jako klaun. To je jak nějaká disciplína jiná, jak se to liší od normálního herectví. Tak uh, říkám, nemůžu úplně soudit, protože Jasně. fakt jsem na začátku. Uh, vlastně probíhá to teďka tak, že máme tři náhledy v civilu. Uh -huh. jako to, znamená... Hlavní, to znamená, že se tam s těma dvě, dvěma klaunama uh -huh. uh, se tam vlastně na, na ně jdeme jenom podívat. Uh -huh. A pak máme. Tři uh, náhledy jako třetí klaun? Hmm, to znamená, že jdeme s těma uh, dvěma klaunama jako třetí klaun, protože je normální, že chodí dva klauni, Ano. A pak už klaunujeme vlastně ve dvou. A ty jsi teďka ve které fázi? Uh, teďka mě čeká poslední náhled mm -hmm. a pak budu chodit jako třetí klaun. A jak to na tebe působí, když tam jdete a, a vidíte ty děti? Mm, já jsem zatím byla na chirurgii a orl mm -hmm. v motole a myslím si, že, nebo dává mi smysl, že tím, že na sebe bereš tu masku toho klauna, mm -hmm. takže vlastně automaticky uh, ti ta maska umožňuje se od toho trošku jako odosobnit. Mm že třeba, samozřejmě, že to na tebe jako nejsi z nějakým způsobem to na tebe doléhá, když jsem tam třeba byla na těch náhledech, mm -hmm. ale myslím si, že když si na sebe vezmu ten nos a ten plášť a ten kostým, takže mi to umožní se od toho jako uh, od osobně. Budeš mít tu masku. Jo. Masku. Jo. No. Protože ten klam to vlastně... Tolik nevnímá klaun, je takový jako velký dítě, který tam má vníst nějakou jinou energii mm -hmm. do toho nemocničního prostředí. Mně to přijde jako hrozně záslužná činnost pro ty děti. A zároveň, zároveň je to jako musí dělat lidi, kteří jsou nějak vnitřně silní nebo nebo to musí chtít dělat. Mm -hmm. Asi to jako neděláš jenom pro peníze. To si myslím, no. že nejde. To si myslím, že nejde a um, určitě tam potřebuješ nějakou dávku jako empatie. Hmm. Protože vstoupíš na ten pokoj a nějak musíš zmapovat tu situaci rychle hmm. a dostat se do toho. A zároveň potom ty děti tě vlastně můžou dost nabít, ne? Nebo nabít to, že je třeba... Najednou uděláš radost, takovou zliším ten úsměv a člověk musí mít hrozně dobrý pocit, že tomu dítěti, který prostě je na tom tak, jak je, uděláš hezky. To si myslím, že určitě no. Mm -hmm. Ale říkám ještě jako fakt, uh, netroufám si uh, nějak soudit, protože jsem do toho ještě úplně Jasně. zabředla. To mě zajímá, potom až tam budeš díl, tak se ti na to určitě no. zeptám, jak to vidíš. <laughs> Ty jsi zkoušela vlastně ve spoustě divadel, v divadle na Vinohradech, tam si hrála v Sekalovi. A ve slaměném klobouku. Ve slaměným klobouku. teďka hraješ na, Bal na Palmovce? Ano. Ještě? A to je co za věc? Bezruký Frantík. Uh -huh. To uh, režíruje Tomáš Dianiška. A, ano. A uh, já jsem do toho vlastně naskočila. Byla 70. repríza. Už uh -huh. Teďka včera jsme měli 78. Wow, to je dost už. Jo, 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 jo. Je to krásný představení. Hrozně milý. No ne, já jsem byla asi ve čtyřech reprízách. Jo, takhle, jo, takhle. No a co režiséři a ty? A tvůj vztah k ním? Já jsem zatím měla štěstí. Jo? Jo, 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 jo. A kdo všechno tě režíroval? <coughs> <laughs> tak když jsem byla úplně uh, malá, vlastně to moji první zkušenost, tak to byla, byla Miriam Landa. Ty jsi zkoušela už takhle malá? No bylo mi poprvé asi devět. Devět, aha, devět. no, no jo, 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 to byl uh, dětský muzikál Bílý Dalmatín. Mm -hmm. Pak mě režíroval Antonín Procházka, to byla zájezdová komedie Věrní abonenti. No. To mě bylo asi deset. Nebo jedenáct. A když jsi byla větší potom, třeba po škole nebo takhle, kdy už jsi vlastně jo. jako herečka vystudovaná uh, se konfrontovala s tím profesionálním režisérem? Hmm, tak to byl na Vinohradech uh, Tomáš Tepfer hmm. a Pavel Kek. A tu zájezdovku režíroval Martin Hruška, což je můj pedagog z konzervatoře. Aha, aha. A dobrá spolupráce teda s oběma? Jo, jo, jo. jo. Každý ti dal myslím, že každý ten režisér je dost jiný. Ne? Jo. To musím říct, že jo. To musím říct, jo. Já jsem poslední době zjistil, jak strašně závisí na tom režisérovi. Hrozně. A na atmosféře toho jo, zkoušení jo, jo. a na tom průběhu. Tak to jsme si mohli zkusit už na Damu, že jo? No jasně, jasně. Ale to je, je to fakt kolikrát nebe a dudy. Úplně, úplně jinak se to zkouší. Ta, je to tak. ta osobnost tý, toho, toho vlastně vůdce je by prostě ohromná. Jo, a myslím si, že režiséři tak mluví často i o nás, že jim hrozně jako záleží na tom a je to prostě herec od herce, jak se s náma pracuje a hmm. jak uh, si to jako sedne a jak si ten režisér s hercem mezi sebou rozumí. No, no tak ale jsme stejně takový postavečky po tom, co tam chodí. A s jakým režisérem bys chtěla někdy spolupracovat? Ty jo. Hmm. Tak asi by mě bavilo si zkusit ten uh, zkoušecí proces s Tomášem Dianeškou. Mm, to mě vlastně taky. Musí být by zajímavý. A máš nějaký herecký vzor? Herecký vzor? Jako ke, ke komu prostě vzhlíží. Tak já mám tak... takový ty klasický americký. A to no. vůbec nevadí, to jsou to většinou nejlepší herci. <laughs> tak uh, určitě... Uh, už vlastně v pubertě jsem ho měla moc ráda, Robin a Williamse. Jo, tak ten je skvělý. Jumanji a táta v sukni, že jo? Mm, to je, to je, on byl úžasný komik, taky, měl stand-upy, tak ten určitě. A pak Diane Keaton, mm, třeba, mm, tak to mám strašně ráda, filmy s ní lepší později, nežli později s Nicholsonem, že jo. A taková klasika Meryl Streep. No jasně, no, vy jste srdce říká... v... podobný, ne, mě Ne, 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 já myslím, že jo. Myslím, že fakt jo. To neříkej. A... tady budu červenat. No červenáš se. A... Super. Ale tak jste, jste, jste si, podobný. A, ne, by někdy zahrát ve štědrovečerní pohádce? Uh, princeznu? Klidně, klidně. Jo. A tak tu do jistý míry už ji vlastně teďka zkoušíš trošku, ne? Takovou nějakou princeznu. No, je tady nějaký projekt, na kterém takovým vlí. pracuješ teďka? Jo, vla, uh, s mojí uh, nejlepší kamarádkou, uh, my jsme byli spolužačky na konzervatoři, ano. a pak já jsem šla na Činohru a ona na Alternu. Uh -huh. a jako, to je Natalka Havl Havlová. Natalka uh -huh. ano. Uh, tak ona měla klauzuru, uh, si vytvořila Princezna a Skřeti uh -huh. na, na motivy této tý pohádky a měla to nějakou dobu v šuplíku. A teďka se rozhodla, že by to chtěla z toho šuplíku vytáhnout. No. A e, oslovila tebe. Oslovila mě, že by byla ráda, kdyby tam měla jako další ruce. A to je, co to je za výstup Klonský, nebo klaunský? E, ne, to je e, s loutkama. Jo, Jsi jo, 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 jo. Takže budeš A... s loutkama dělat. Uh, jo. A kdy máte premiéru? Uh, to ještě nevíme. Uh, budeme, to, uh, budeme s tím jezdit pod Damuzou. Mm -hmm. uh, a ještě nemáme úplně ten daný termín. Začali jsme to zkoušet. Ještě to musíme rozkoušet. Takže to bude taková zájezdovka? by zájezdový jo, jo. představení budeme, pro děti. Ano, Prost budeme skvělý. spolu jezdit na výlety. Těšíme se na to. Tak tu se vracíme k tomu turné trošku. A jo, jo, trošku, jo. Takže nakonec další turné budeš mít. Ano. Těším se na to moc. Uh. Já ti moc děkuji, že jsi přišla. Já moc děkuju. Bylo to moc, moc, moc příjemný. Tak to jsem ráda. Se tolik nevídáme už, tak jo. jsem se s tebou rád aspoň pokecala trošku. Taky, taky. Tak děkuju a měj se krásně. Taky, měj se krásně. Já děkuju, že jste poslouchali, až jsem. E, odebírejte nás na sociálních sítích Facebook, Instagram, YouTube a prostě tak. Přijďte na představení do Švandova divadla, kterému taky děkujeme. Mějte se hezky, čau. Ahoj